Já jsem to tak měl od jak živa. Ve chvíli, kdy jsem zjistil, že se mně líbí holky, tak to vždycky byly holky, které byly větší, než byl takový ten obecný vkus. Já jsem si sám připadal, že je se mnou něco strašně v nepořádku. Že to tak prostě je, že by se mi měly líbit štíhlý holky, že to jako, tak by to mělo být správně, že jsem prostě divnej, že je prostě někde nějaký defekt a s tímhle jsem žil strašně dlouho. Dobrý den, já zdravím od historicky prvního dílu podcastu Moje tělo je moje. Mám velikou radost, že jsme se do toho pustili a spouštíme pravidelné nahrávání a taky mám velkou radost, že do prvního dílu přijal pozvání Tomáš Kučerovský. Zdravím vás. Taky zdravím. My se budeme bavit vlastně o takové jako osobní věci, se kterou jste mi před časem vlastně se svěřil v mailu už. My jsme si napsali vy jste mi napsal před několika lety, když jsem vlastně vytvořila pro Český rozhlas podcast Sádlo. A vy jste tehdy mi napsal mail, že za ten podcast děkujete a že byste byl rád, kdyby vznikl třeba mnohem dřív, protože je to téma, který se vás týká. Mě vlastně psalo spousta tehdy žen, jako stovky vlastně, ale mužů velmi málo a v tom mě vlastně ten váš mail mi v tom jako tak jako zasvítil jako úplně zase jiný téma, než to, co řešíme my, který velmi často žijeme s pocitem, že to naše tělo prostě není dost a neodpovídá ideálu krásy, ale vlastně vaše téma bylo, že vám se líbí ženy, které neodpovídají ideálu krásy, jako větší ženy, než jaký jsou považovaný společností za krásný a že pro vás vůbec nebylo lehký se tohleto ustát. No, dá se to tak říct. Já jsem vám vlastně psal, když jsem se setkal s tím vaším podcastem Sádlo, tak mně to přišlo strašně dobrý a strašně důležitý a právě jsem se vám odhodlal napsat jenom takový mail, že by bylo super, kdyby to bylo v době, kdy já jsem tyhle věci řešil, což ale znamená v podstatě v 90kách, což jako nebylo ani možný. Spíš mě překvapuje, že my jsme si potom jako chvíli psali, a že jste mi říkala, že jsem jeden z mála mužů, kteří se vám takhle ozvali, protože já jsem přesvědčený o tom, že nás je spousta, jenom třeba nejsme vidět. A na jedné straně se necítím, že bych byl nějaký jako mluvčí mužů, kterým se líbí jako plus size nebo prostě větší ženy. A přišlo mi zajímavý to, že vám to přišlo zajímavý natolik, že jste mě pozvala tady do toho podcastu, protože vlastně občas mám pocit, že to je v podstatě strašně banální záležitost, která nestojí za to, aby o tom tady člověk hodinu povídal v podcastu. Že prostě opravdu to, že se někomu líbí větší holky, není, nebo by nemělo být nic tak jakoby zásadního. Nebo, no. Jste to možná řekl, ono by to tak nemělo být, ale myslím si, že je to pořád vlastně nějaký jako stigma, aspoň z těch zkušeností nebo z toho, co já se třeba dozvídám od žen, který píšou třeba do projektu Moje tělo je moje, nebo se kterýma jsem mluvila, když jsem točila Sádlo, tak řada z nich, a musím říct, že jasně vlastně mám zkušenost a osobní, zažíváme, nebo jsme zažili, že vlastně muž třeba i by takovouhle partnerku jako bral, ale vlastně oficiálně se vedle ní nepostaví, protože je to něco, co by snižovalo jeho statut. A proto si myslím, že vlastně vaše zkušenost, aniž byste byl mluvčí úplně sám za sebe, je velmi cenná, protože, jak říkáte, zdaleka nejste jediný a zároveň, ale ten tlak na tu štíhlost je tak jako masivní a tak jako destruktivní, že si myslím, že je důležité slyšet, že tady nepadne nějaká shoda na tom, co je přitažlivý vzhled, ale že ten vlastně to spektrum těch preferencí je přirozeně mnohem jako pestřejší a širší. No, to určitě. Tak to bych se vlastně chtěla zeptat právě, jak se jako vám žilo. Vy jste mluvil o tom, že to bylo v 90kách, ale já si myslím, že se ta situace jako úplně nemění. Jo. Jak se vlastně žije klukovi, který zjišťuje, že se mu líbí něco úplně jiného, než co se považuje za správný nebo za hezký? Mně přijde právě absurdní, jak říkáte, že se ta situace nemění, protože já jako vždycky si říkám, že už to dávno přece musí být prostě úplně jinak a že to, co jsem říkal, no, že by to měl být jako no big deal. Ale teda, co se týče mě, tak já jsem vlastně vyrůstal v 90kách nebo z kraje 90, kdy nebyl internet, nebyly tady tyhle sociální sítě a jak jsem pochopil, tak právě pro ten body image, jestli to tak můžu říct, tak 90ky byly skoro nejtoxičtější období, kdy prostě televize byly plný seriálů, kde hubený holky strašně řešily, jak jsou tlustý.
a časopisy byly plný rad, jako, jak zhubnout do plavek a takový. A to je do dneška. Ale Bridget Jones byla v 90kách, no, která říká, že je tlustá, vypadá ale Bridget Jones nebyla tlustá, no, právě, když to takhle řeknu. Ale ta otázka byla, jak se mě žilo. No, mě to vlastně, já jsem to tak měl od jak živa. Ve chvíli, kdy jsem zjistil, že se mně líbí holky, tak to vždycky byly holky, které byly větší, než byl takový ten obecný vkus. A já jsem to měl tak, že já jsem byl navíc strašně zakřiknutý člověk a vlastně těžko jsem navazoval vztahy s holkama a byl jsem takový ten klasický nerd, který hraje dračí doupě a čte komiksy a tak dál. Takže já jsem si sám připadal, že je se mnou něco strašně v nepořádku. Že to tak prostě je, že by se mi měly líbit štíhlý holky, že to jako, tak by to mělo být správně, ale že jsem prostě divnej, že je prostě někde nějaký defekt a s tímhle jsem žil strašně dlouho a v podstatě mě s tím jakoby pomohl, nebo jsem se toho zbavil až jakoby věkem, si myslím. Jo, kdy člověk přestává ty věci řešit, přestává sám sebe nějak strašlivě řešit a považuji to občas teda ve slabých chvilkách za dost ztracený čas, protože já jsem úplně přeskočil takovou tu fázi toho randění, kdy člověk jako zkouší vztahy, když je mu těch prostě náct a jo, v té době jsem opravdu žil tím, že prostě jo, fakt jsem jako nějakým způsobem trošku jako defektní tím pádem vlastně se do tohohle vůbec nebudu pouštět. Jsou tohle věci, o kterých se kluci mezi sebou baví? Třeba to se komu líbí a no, jestli je to OK? Myslím si, že ano, ale já vlastně nevím. Já jsem se v té době, v té pubertě a tak dál, jsem se o tom s nikým moc nebavil. Mm-hmm. Jo, protože ve mně byl tak moc zažraný ten pocit, že vlastně, že to by se mně nemělo líbit, tyhle věci, že to je prostě fakt jako, že je tam něco opravdu špatně, že jsem se s tím nikomu nějak zvlášť nesvěřoval. A pak, když jsem o tom začal mluvit, tak jsem měl opravdu pocit skoro coming outu. Jo, což je samozřejmě jako nesmysl srovnávat to s někým, kdo opravdu jako řeší záležitosti s coming outem, ale bylo to zvláštní, jak na to tehdy třeba někteří moji kamarádi reagovali. Spoustě lidem to bylo úplně jedno, takže fakt spousta tady těch jako obav byla jenom v mé hlavě. Zažil jsem reakci jako, protože já jsem ilustrátor, já kreslím a jedna z reakcí byla, no jasně, tak ty jsi výtvarník, tak to by se prostě musí líbit takovýhle tvary, což vlastně, když jsem si to pak probíral, tak to je strašně divný, takové jako prostě omluva, jako kdybych se musel schovat za tu profesi, abych mohl jakoby říct, co se mi opravdu líbí, nebo co mě přitahuje. Vím, že byl třeba jeden kamarád, který je strašně fajn, ale pro toho to bylo úplně nepochopitelný. To bylo tak mimo jakýkoliv jeho vnímání světa, že to dlouho nemohl pobrat, a ne, že by mi to nějak dával najevo, ale bylo to na něm vidět, že vlastně vůbec neví, co s tím má dělat. Že kdybych mu asi v té chvíli řekl, že jsem gay, tak by to vzal mnohem líp, protože by to zapadalo do jeho obrazu světa mnohem tak jako nekonfliktněji, než tady tohle. Mm-hmm. Takže jo, tak můj pocit dlouho byl, jako, že opravdu je se mnou něco špatně a že vlastně by to tak nemělo být. Mm-hmm. Že se mi líbí něco, co by se mi nemělo líbit. Dovoloval jste si vlastně navzdory tomuhle pocitu, že teda dělám něco špatně, jako žít to, co jste cítil, že chcete zažívat v milostných třeba romantických vztazích? No tehdy moc ne, ale ono to nebylo dané jenom tím, to bylo opravdu dané nějakou chorobnou nesmělostí v kontaktu s holkama nebo s ženskýma. A opravdu tím, že prostě radši jsem si někde kreslil, nebo jsem si utíkal do nějakých světů. Ale myslím si, že to by nastávalo, i kdyby můj vkus byl, dejme tomu, standardní. Kudy vedla vaše cesta, abyste se z tohohle místa, jsem jako vadnej, prostě mám rád něco, co je nepřijatelný, nevím, co s tím, dostal do místa, kde už jste mohl třeba normálně fungovat a žít vztahy tak, jak potřebujete? Asi to nedokážu popsat nějak jednoduše. No. Bylo to postupem času, částečně internet, kdy člověk najednou zjistil, že tady tohle není tak strašlivá výjimka. A částečně
to přišlo opravdu s tím věkem, jak jsem říkal. Že člověku to je čím dál víc jedno a víc jakoby kašle na to, jak by měl vypadat ne podle měřítek okolí, ale podle nějakých svých představ, jaký má okolí o něm. Asi tak. Mm-hmm. Takže jste vlastně se jako víc oprostil od nějakého tlaku, jak má být já, aby moje okolí bylo spokojený. Asi ano. Mm-hmm. Myslím, co vám pomohlo v tom? To tak jako si většinou nestane takhle, že... Já to nedokážu asi definovat nějakým momentem, nebo jako opravdu to byl jako proces postupný. Jo. Plus samozřejmě vztahy. Jo. Čili asi tak, no. Vy jste mi, když jsme na kafi říkal, jak pro vás bylo důležité, když jste objevil jako web, kde najednou byl fotograf, který fotil plasé ženy. To byla nějaká stará stránka, která už asi nefunguje a byl to člověk, který nebyl to fotograf, ale člověk, který jakoby si dělal kolekci plus size modelek. To byl někdy kolem roku 2000, plus minus, tak nějak. A to pro mě bylo docela zjevení tehdy. Jo, jakože vlastně něco takového existuje a že jsou lidi, kterým se to opravdu líbí a že ty ženský z mého pohledu byly strašně krásný. Jo, a říkal jsem si, no jasně, to je jako ano, takhle to je. Jo, plus určitě je spousta dalších stránek, které si teďka nevybavím, ale nebo prostě věcí na internetu, ale opravdu jako dá se říct, že ten internet mi v tomhle pomohl celkem výrazně. A vy jste na začátku říkal, že vlastně takhle jako vy vlastně si dívá na ženy určitě spousta dalších mužů, to znamená, že nepreferujou jako nutně štílej body type, že prostě je spousta různých mužů a mají spoustu různých jako vkusů, že prostě těch mužů, kterým se třeba líbí jako víc curvy ženy, je taky hodně. Z čeho usuzujete? No, já nemám přímo zkušenost, že bych měl kamaráda, který tady tohleto, jako s kterým bych tohle třeba sdílel nebo tak. Ale nevím, je to asi je to vlastně stejné přesvědčení, jako tehdy bylo moje přesvědčení, že je se mnou něco špatně, tak teď jsem opravdu přesvědčený o tom, že jako takových chlapů jako já je hromada. A někteří to z nějakého důvodu pořád jako nepřiznávají, ale spousta z nich to vůbec nebere jako nějakou záležitost, o které by by stálo za to vůbec nějak jako mluvit nebo se nad tím pozastavovat, což mě přijde fajn. Když vy tak jako vlastně tak krásně mluvíte o těch ženách, jako těch plnějších tvarů, protože opravdu žijeme ve světě, který vyznává jako štíhlý ideál, tak bych chtěla vás poprosit, jestli byste mohl nám, jako mě, popsat, jak vy vlastně vidíte to kyprý tělo, co je to, co vám na tom přijde, ať už jako výtvarníkovi, nebo jako muži vlastně krásný, protože myslím si, že spousta žen má zkušenost, že když se podívá do zrcadla, tak hlavní, co řeší, je, že je moc tlustá tady nebo tam a že prostě až zhubne, tak bude vypadat líp. No samozřejmě, tak až zhubne, tak teprve to začne doopravdy. Teď je to vlastně jenom jako, no, což je vlastně úplně divný, no. Moje asi jedna z nejčastějších odpovědí tady v tomhletom rozhovoru bude, já opravdu nevím. Já vám nedokážu asi popsat konkrétní věc, co se mi líbí na tom, když má ženská větší tělo, nebo je prostě plus size, nebo kypřejší, nebo ať už to nazvete jakkoliv. Ale mně to prostě přijde přitažlivý. Mně to přijde něčím atraktivní, přijde mi to sexy, přijde mi to, prostě líbí se mi to. Já si myslím, že úplně stejným způsobem by nevěděl odpověď kdokoliv, kdo by tady seděl před váma a vy jste mu řekla, proč se vám líbí štíhlý ženský? Co je přesně to, jako, co je přesně na té štíhlosti to, co se vám líbí? Jako když to takhle rozebíráte, tak nedojdete k ničemu. Jo? Já si myslím, že to je záležitost nějakého nastavení, který nerozklíčujeme. Že to není vlastně racionální moc, jo? Není to racionální, no, přesně tak. Jakože nedokážu to popsat racionálně a rozebrat, jakože tohle je přesně ta záležitost. Proto se mi to líbí. Je to něco, co mě přitahuje. Zároveň, jak si vzpomínám, že byste mi říkal, že aspoň ty ženy tlustý, který vlastně nemají moc prostoru v dnešní společnosti, kreslíte do svých jako komiksů, do svých výtvarných děl. Není to tak úplně vždycky. To říkal, ale... Říkal, jako takhle, tam spíš jde o to, že bych to rád, nebo takhle, samozřejmě kreslím holky, které se mi líbí. Málo kdy mám možnost přímo kreslit
plus size postavičku někam. A udělal jsem několik třeba komiksů nebo ilustrací, kde jsem tohleto použil. Jeden komiks, co jsem dělal, byl virální dokonce svýho času. To byl možná Wrong Century, špatný století. Wrong Century, špatné století. Kdybyste nám tehdy dovolil to taky sdílet na sítích a pokud byste to dovolil, tak bychom to rádi zase nasdíleli třeba určitě, v souvislosti s tímhle podcastem, takže podívejte se k nám na Facebooku a na Instagramu, vidíte tam komiks Špatné století, který je přesně o tomhletom všem, o čem se dneska bavíme. Rád bych kreslil plus size ženské tvary častěji a bohužel nemám tak moc příležitostí. Tak. Ono vlastně ta poptávka se bude tak velká. Je to tak, no. Ta společnost je opravdu v tomhle dost direktivní. To, co mně přijde veliký téma mužský v souvislosti s tím ženským vzhledem, je právě to, do jaký míry to určuje status muže. Je zajímavý uvědomit si, nakolik vlastně tohle nezatěžuje jenom ženy, protože teda hladoví a různě to tělo týrají i duši, aby teda byly dozubený, ale že to má tenhle sekundární vlastně dopad i na muže, protože oni si nevybírají nutně partnerky podle toho, co chtějí, ale podle toho, co řekne okolí. Stalo se vám někdy, že jste měl pocit, že by se na vás někdo mohl špatně koukat, nebo že to nějak definuje váš společenský status? Nestalo, upřímně nestalo. Ale možná je chyba ve mně, že já jsem nikdy vlastně ten status nechápal. Já jsem jako, možná je to vlastně i tím, co dělám, nebo nějakou bublinou, v které se pohybuju, ale něco jako společenský status, to je jako taková idea, která mě přišla spíš legrační, nebo spíš jako něco z karikatur. Jo? Jako nikdy jsem to nějak vědomně nebudoval. Jo, jako, aspoň teda myslím. Jo, takže vlastně, a ještě navíc spojit svoji partnerku s nějakým svým statusem, mně přijde jako úplná pakárna, když to tak řeknu. Jo, jako vlastně tomu nerozumím. Jo, nerozumím, proč by to tak mělo být. Takže ne. Jako já osobně jsem to takhle nikdy neměl. Já jsem se nedávno zrovna potkala vlastně s 2 psychoterapeutama, šli z nějaké konference, jednoho z nich jsem znala a bylo to hrozně zajímavé, protože to byly ty 2 chlapy, z nich jeden říkal, to vůbec nechápu, jako prostě ta holka moje, tak prostě ji mám rád, ne? Tak v tímhle trošku v tom jako tenhle narrativ. A ten druhý říkal, no upřímně, mám-li být fakt jako ruku na srdce, tak skutečně je to něco, co řeším, protože mám pocit, že na mě dopadá to, do jaký míry moje partnerka je reprezentativní. A byl to vlastně jako otevřený, řekla bych, vzdělaný a takový jako člověk, který se sebou pracuje, ale zároveň si byl vědomý toho, že třeba možná nějaká jeho osobní nejistota tohleto přináší, že on na tohleto vlastně dbá, nebo by pro něj byl problém mít tu ženu, která vyloženě by šla proti nějakému společenskému očekávání. A to nechci se tomu posmívat, protože si myslím, že ten tlak je na nás, na všechny tak veliký, aby jsme uspěli, aby jsme byli dost výkonní, že tomu rozumím, že je to prostě, pokud to řeším, tu prestiž, tak je to věc, na kterou beru ohled. Chápu to vlastně. Jasně, já jako věřím tomu, že určitě jsou třeba profese nebo povolání, kde nějaká ta společenská prestiž je téměř jako součástí té práce, ale i tak mi to přijde vlastně absurdní. Jo. Vím, že jsme dělali rozhovor s jednou plus size modelkou, která taky říkala, vlastně měla vztah s politikem, který na rovinu řekl, hele, je to skvělý, mám tě rád, prostě všechno na to funguje, ale já tě prostě do té společnosti nemůžu, pochop, že tě nemůžu přivést. Takže tak to se děje, takhle to je. Tak jestli to neznáte, Neznám. tak je to... Jsem v bublině, kde se tohle, já jsem ilustrátor na volné noze, takže já většinou sedím zavřený doma u stolu a kreslím, takže a mezi kamarády nebo přáteli si myslím, že tohle nefunguje. Stalo se vám třeba v minulých stazích, že nějaká žena měla pocit, že vám tím nepřidává na statutu, nebo že to je divný, že jste si vybral zrovna jí, protože přece není dost dobrá? Ne. Myslím si, že ne. Vedou muži mezi sebou rozhovory o intimitě, o smyslnosti, nebo Určitě, ale ne se mnou. ne, mezi svýma kamarádama je tohle záležitost, o které se asi nebavíme a myslím si, že by nám to přišlo divný. Jo, nebo já si myslím, že to je případ od případu, ale prostě já jsem člověk, který se o těchto věcech s kamarády nemá potřebu nějak bavit nebo rozebírat.
Znamená to, že člověk vlastně sám jako by se všema těma nejistotama, pochybnostma... To je samozřejmě druhá strana mince, ano. Ve chvíli, kdy máte ty nejistoty, pochybnosti a jako nevěříte si, tak jste s tím sám. To je jako jasný. Ale možná je to spíš daný, zase se obloukem vracím k tomu, co tady zaznělo několikrát, jako spíš povahou mojí, než že bych nějak zobecňoval, jak to vlastně mají muži. Jo. Zároveň tohle zkušenost, kterou slyším poprvé, že vlastně já teď připravuju knížku o tělesnosti, dělám rozhovory s teenagerama a vlastně teď zrovna dál jsem seděla s mladým klukem, který říkal, no, já vlastně jsem o těchto věcech, o mých nejistotách, jestli jsem tam byla dost velký, jak se to vlastně dělá, co mají holky rády, neměl možnost s nikým mluvit, ani s klukama, protože kluci prostě o těchto věcech nemluví. A on třeba to dával do souvislosti s tím, že říkal, že mezi klukama on vnímal, že vždycky jako vztah založený trochu na soupeření, na srovnávání se a že by to znamenalo dát najevo nějakou slabost, křehkost, která by mohla ho oslabit v tom mezi těma klukama. A pak říkal, že se ale s holkama se o tom taky těžce baví, protože ty holky, které jsou tak blízko, jsou většinou holky, které se mu líbily a tudíž byl na rozpacích se s nimi o tom nebavit. Tak mně to přišlo vlastně zvláštní, protože já jako žena, nebo prostě já jako rydina, jsem vždycky hodně potřebovala věci sdílet a mám okolo sebe vlastně celý život jako několik blízkých lidí, teda holek většinou, se kterými o tom můžu mluvit, protože by pro mě bylo hrozně těžký si to ustát sama a nemít možnost najít si tu blízkost s někým vlastně v tom rozhovoru takhle. Jestli to není opravdu spíš povaha? Spíš než nějaký jako mužský, ženský svět, těžko říct. Možná. Ale tak zrovna teda těch víc zkušeností s mužským světem by skoro povídal tomu, že to možná a nechce se tady genderovat, prostě každý muž je jiný, to je jasný. Pořád vlastně se tady motáme okolo tématu nějakého despektu k většímu tělu. Máte jako nějaký vysvětlení pro to, proč ta naše společnost tu fatfobii vlastně má takhle intenzivní a je to jako dost můžeme se bavit o tom, že i lidi, kteří nějakým jiným způsobem vybočou si dál krásu, samozřejmě tak znají tyhle ty mikroagrese, které se dějou, ale mám pocit, že ta nadváha, to větší tělo má ještě úplně specifickou jako pozici v té míře toho opovržení společenského. Já si to myslím taky, no. A vlastně mě to strašně štve a nemám proto tak úplně vysvětlení. Mám pocit, že panuje obecně takový ten názor, že vlastně tlustí lidi se za to můžou sami. A že vlastně to je jakoby jejich chyba. Jako jejich vlastně jakoby charakterová chyba. Což mi přijde úplně padlý na hlavu. A mám pocit, že tohle tak jako tenhle ten názor v té společnosti existuje takový jako spodní proud, který pak jako se projevuje všema možnýma poznámkama, drobnýma a takovýma těma jako vtípkama, řečenýma jakože vlastně humorem a tak dál, který jsou samozřejmě strašně zraňující. Ale někde jsem to četl, není to z mé hlavy a mám pocit, že to tak je, že vlastně jako tloušťka je, nebo jako lidi, kteří mají nadváhu, jsou asi jediná menšina, které je dovoleno se posmívat a vlastně si z ní dělat srandu a jako dehonestovat. Že to je jako společensky přijatelný. Což mi přijde špatně. Ale já nejsem jako vyloženě aktivista. Mně se prostě líbí větší holky. Ale jo, díky tomuhle jako fakt jsem se s tímhle setkal mockrát a přijde mi to prostě opravdu špatně a nevím sám, co s tím dělat nebo jakým způsobem s tímhle pohnout. Protože každý řekne, ale teď přece, to jsem řekl jenom tak jako prostě, ty nerozumíš legraci. Jo, že vlastně to přesvědčení, že tohle jako se může, že to je jako v pořádku, je strašně zakořeněný jakoby napříč generacema. Jak se s tím žije těm větším ženám, se kterými vy jste se třeba potkal? Tak zase nemůžu být mluvčí, ale strašně. Myslím si, že to je věc, která jakoby vám neustále ten svět kolem podvědomě na všech úrovních dával najevo, že nejste plnohodnotná lidská bytost. Že prostě vy jste špatná a můžete si za to sama. Jo? Je to prostě vaše chyba. Jo? A zasloužíte si to. Tady tohleto jako opovržení nebo ten výsměch. Jo? A to je jako ve spoustě drobných věcech, v reklamách, v tom, že prostě
ve filmech je zobrazený jako prostě větší tělo vždycky jako, prostě, jako komický prvek, jo, v tom lepším případě. A přijde mi to šílený a jakoby je to tak strašný tlak, že opravdu si myslím, že dost často ženská, která má nadváhu, že jí dá strašnou práci se dostat na takový ten základní level, jako že jsem normální člověk, že jsem normální lidská bytost, což spousta lidí, kteří nemají nadváhu, vůbec nechápe, protože ti ráno vstanou a jsou tam, jo, ale pro holku, která je prostě větší, to je strašný úsilí se dostat úplně na tady tuhletu bazální rovinu. Jo. A dost často se tam jako nedostane, protože to jako nejde každý den jako takhle strašně bojovat s tím. Mm-hmm. Ale teďka mluvím jako takový rádoby psycholog, který nejsem. Jo. To je jenom jako můj osobní takový postřeh. Jasně, to není jako odborná reflexe, to je prostě jenom vaše životní zkušenost, protože se s těma lidma, který tohle řeší, znáte třeba zblízka. No, trošku. Jaký jsou pak strategie, když se probudím s tím, že si nezasloužím základní lidský respekt? Protože... To já nevím a myslím si, že je naprosto obdivuhodný, že spousta tady těchto ženských se pak na tu základní rovinu dostane. Což je úsilí, který jako málo kdo v tom není ponořený, vidí. Že to opravdu je takhle strašný. Je tohle třeba přijde hrozně cenný, že to přichází od vás, protože samozřejmě my co žijeme s tímhle stigmatem, si to my se můžeme říkat, ale je to zase úplně něco jiného, než když to říká muž, který se na to dívá jakoby zvenčí. Tak díky za to, myslím si, že to právě není tak, jak jste na začátku říkal, že máte pocit, že to je vlastně úplně banální samozřejmě, tak tohle je třeba jako velmi zajímavý slyšet z úst muže. Co byste vzkázal všem těm ženám, který žijou v té sebenenávisti? Nevím. Co bych vzkázal? Bez ohledu na to, co na sobě nenávidíte, tak někde existuje někdo, pro koho to bude strašně skvělý. Pro koho to bude jako úplně dokonalý. To si myslím. No, o tom jsem přesvědčený. A druhá věc, pokud čekáte, že potkáte někoho, kdo vám to sebevědomí spraví, tak to tak asi nebude. Že, nebo může to tak být, ale jakoby i milující partner nemá dost často tu moc, aby vás jakoby vytáhl tady z tohohle stavu. No, nevím. Jakou moc má milující partner? Co vlastně co ještě zvládne a co už teda nezvládne, jste teďka řekl, a co ale vlastně může? Nebo chce? Nebo no, přijímat bez jakýchkoliv výhrad, těžko říct. Jako případ od případu, samozřejmě. Tam, co dokáže milující partner, no, tak jako milovat, no, to je to. Co víc se může. Jasně. No. Nepodmiňovat, prostě mít bezpodmínečně. No, určitě. Akorát to druhého člověka neříkat mu, že až tak to bude. No samozřejmě, to si myslím, že je úplně to jako jedna z nejhorších věcí, že vlastně ten správný život začne, až se něco stane, až člověk zhubne, až bude vypadat tak, jak by měl vypadat. A to taky může znamenat, že bude v podstatě většinu života čekat. My jsme teďka publikovali vlastně jednu z fotek, která vznikla v Ghaně, vlastně je to taková série dokumentárních fotek s příběhama. A zrovna je to fotka Augustíny. Augustíně je 38 let a má 6 dětí. První měla v 25 a pak to šlo ráz na ráz, protože jí doktor řekl, že by si měla pospíšit. A po těch 6 dětech jí její muž řekl, že má prse jak spláslý pantofle a že má vyklenutý břicho. A ona právě řešila to, že měla strach, že vlastně odejde za někým jiným, že pak se teda naštvala a trošku ho sprdla a on si ji tam omluvil, takže to je tam takovýhle jako takový obrat k lepšímu, ale myslím si, že tohle taky se zažívá velká spousta žen, to kdyby si, tak bych. Jako kdyby si zhubla, tak by ses mi víc líbila. Dokonce, opravdu, já jsem četla za poslední roky, jsem četla tolik příběhů, opravdu jako stovky a stovky příběhů. Teď mi vytanul jako jeden, kde muž jako velmi pobízel svou ženu, aby šla na plastiku prsou třeba, že pak teda ten život bude lepší jejich, no a tak, takže nebo jí vlastně
jako obvinoval z toho, že prostě není tak výkonný jako fyzicky, sexuálně, že to je proto, že ona má na těle něco, co teda jako pro něj není dost, takže za to může ona a takže... No, ale to už je pak, když to vezmete do důsledků, tak to je takový, když to řeknu do absurdity, tak jako prostě žena se musí zahalit, aby toho muže vlastně nebuděla ten jeho chtíč, takže za to může ona. Jo, to je takový to prostě jako, když něco nefunguje, tak za to může prostě jo. tady toho. Vždycky někdo jiný. To je, no. Jsem se ještě chtěla zeptat na takovou věc jednu, protože vím, že máte dceru, že máte teda děti a ta starší vaše děťátko je dcera a vy ji vychováváte asi tak, aby dokázala čelit tomu, co sám vidíte okolo sebe a to je jako ten velmi krutý tlak na vzhled. Tak jako snažím se, no. Protože žena sama je plus size a dceři je teďka 11 a samozřejmě, že teďka začíná řešit, nebo už jako nějakou dobu řeší vzhled a oba se samozřejmě snažíme to vlastně nezničit úplně. Protože to si myslím a vidím to jako mockrát jsem to viděl ve svém okolí, jak rodiče dokážou naprosto nenávratně zdevastovat nějaký jakoby představu o svém těle nebo o nějaké své hodnotě, aniž by si to vůbec uvědomili. Jo, jakože že prostě to je možná to opakující se vzorec, jako vy to asi určitě znáte z těch podcastů. Aspoň teda i já, když jsem to poslouchal, tak jsem to tam slyšel v mnoha případech, že vlastně jako ten nejhorší damage udělal prostě tatínek nebo rodiče nebo babička, když prostě v dětství něco jako pořád řešili. A já to beru jako jeden ze svých jako životních questů, nezničit svoji dceři, vlastně nějaký vědomí sebehodnoty. A nevím, jestli se mi to daří, jako snažím se, samozřejmě, ale to se ukáže se, až bude velká, no, jestli se mi to podařilo. Protože jako rodič dost často děláte chyby, které vůbec nevidíte. Ideálně ve snaze zabránit nějakým chybám, které na vás napáchali vaši rodiče. Jo, takže jo, jako ano, považuji to za jeden ze svých zásadních úkolů. Prostě dát svojí dceři vědomí, že jako je krásná, nebo že vlastně, že ta hodnota její je možná v něčem jiným. Myslím, že všichni rodiče v tomhle trochu tápeme a zároveň se snažíme. snažíme. Plácají úplně, no stejně, samozřejmě. Nikdo nevíme, jak to dělat. Všichni děláme to poprvé, no. Naši rodiče to taky dělali poprvé. Tomáši, moc díky, že jste Rádo se stalo. Přišel a že jste se takhle otevřel tomuhle osobnímu tématu. Já děkuji vám všem, kdo jste nás doposlouchali až sem do konce. Pokud chcete, najdete nás na Forondors, budeme moc rádi, když se zaregistrujete k odběru, protože věříme, že budeme přinášet spoustu strašně zajímavého obsahu a to zvládneme jenom s váma. Mějte se hezky a těším se u dalšího dílu podcastu Moje tělo, moje, já jsem Ridina Ahmedová. Naschledanou.